Ahoj, sledujete další díl Marče a Gabáne Show, dnes na téma moderování. Ke mně do studia totiž přijala pozvání zkušená moderátorka, kterou zřejmě znáte z hudební televize Očko, ale teď ji můžete vidět na obrazovkách České televize, a to hned ve dvou pořadech. Vítám Leny Trčkovou, ahoj. Ahoj. Tak Leny, jaký to je sedět teď na té druhé straně barikády, kdy nejseš moderátorka, nemusíš vymýšlet ty otázky, dělat zrovna třeba, že člověka... Že je to úplně zvláštní pocit, že se líp cítím možná na té druhé straně. Jo? Máš to tak, že jako je to opravdu to, co tě baví, ta tvoje jo, určitě, jako životní cesta? Tak já jsem to měla vždycky tak, že jsem ráda od těch lidí získávala nějaké ty informace a ty příběhy a vždycky jsem si říkala, že jako co mi ty lidi můžou přinést do života. Hmm. A tak asi jsem to tak měla nějak jako od malička. To jsem se přirozeně. Zrovna chtěla zeptat, jestli jsi chtěla moderovat už od dětství, anebo ses k tomu dostala třeba nějak náhodou. No, já nevím, jestli bych řekla úplně, chtěla jsem moderovat od dětství, ale pamatuju si, a to máma mi xkrát potvrdila, že si to pamatuje taky. Bylo mi asi 5 nebo 6 let a běželo v televizi, nevím, jestli televarieté nebo prostě nějaká takováhle věc. A byla tam zpěvačka a byla tam ta konferenciérka tenkrát. Hmm. A já jsem tak jako se dívala na tu televizi a vím, že jsem tak ukázala tím prstem a říkám, tam jednou budu taky. A máma, ha, ha, ha. A co tam jako budeš dělat? A říkám, no tak buď budu zpěvačka, anebo ta konferenciérka jako, nebo ta hlasatelka tenkrát jsem říkala. A máma, no to víš, že jo. Takže vlastně takhle se to jako ukončilo pro tu chvíli. No a o pár let později jsem jim volala vlastně, že teda jsem získala dva pořady, jeden teda v TV Očko a jeden vlastně ve Frekvenci 1. No a pak jsi se ale rozhodla jakože spíš ta televize. Já jsem měla vždycky televizi i rádio vlastně, takže já jsem vlastně nemohla být ani bez jednoho, ani bez druhého, protože vždycky to bylo takové pěkné doplnění, že vlastně v té televizi, protože si vidět, tak tam musíš udělat úplně všechno. A zase v tom rádiu je to takové jako intimnější, že se s tím člověkem můžeš povídat víc jako do hloubky a je na to víc času a mezi tím si tam pouštíš ty písničky, ty se tam jako mícháš dohromady, že jo, tak to mě taky bavilo, že to bylo i takové technické. Jako bylo to určitě moc krásné takhle dohromady a teď vlastně mě mrzí, že nemám, díky tomu, že jezdím vlastně do Brna, tak nemám zrovna to rádio. To Dobrý ráno teda se natáčí vždycky v Brně a jeden týden točíš ty s kolegou a pak potom máš týden volno, jo? Potom mám jakože týden volná, ale vlastně ještě do toho mám dvakrát měsíčně mám tu tečku páteční noci, takže občas to vyjde, takže vlastně týden jsem v tom Brně, vstávám ve 4 ráno a potom si dám jako 24, kdy vlastně přejíždím z Brna do Prahy, tam vlastně rychle ještě dopíšu ty poslední zbytky scénáře a už rovnou jedu teda na kafky natáčet tečku páteční noci, která je vlastně třeba do té 1 hodiny, takže se dostávám domů třeba ve 2 a než usnu, tak jsou 4 nebo 5 a potom v 6 už jsem zase vzhůru, jo, takže jako tak vypadá můj život teďka a vlastně, jak jsem ti říkala dneska, když jsem přišla, tak já už teďka mám pocit, že to mám zařízeno tak, že spím fakt hodinu, jako třeba dneska. A to ti zrovna stačí, jo, teda hodina. No, já nevím, nějak funguju, jako. Neříkám, že mi to stačí, ale teďka tak funguju. Jseš to ranní ptáče, anebo spíš sova, když já musíš stávat takhle brzo? Vlastně brzo. Tak nějak jako asi... jako spíš jsem skřivan, bych řekla, protože mě líto úplně každé minuty, každé sekundy, kdy jako vlastně něco kdybych jako mohla nedělám. Spát. Jako, ne, právě, že já potřebuju fungovat jako v tom běžném životě, že fakt vstávám v těch 6, i když nemusím, protože se dívám na to, jak svítá, dívám se nebo poslouchám ptáčky a už potřebuji být taková jako činorodá a potom většinou jako třeba do té 1 nebo někdy do 2, v dnešním případě do 5 jsem zhůru a pořád něco dělám. V tom Dobrým ránu tam jsou všelijaký hosté, že? Tam jsou filmoví, máte tam i něco o zdraví, vaření, takže najednou se to jako rozšířilo. Jak se na tohle připravuješ, protože jako asi nemůžeš znát úplně všechno. A já si na to nechávám minimálně 4 hodiny, protože vždycky s tím to pravidlo, že pakliže je rozhovor, dejme tomu hodinový, tak minimálně tu hodinu se musíš na toho člověka připravit. Ale já, i když jsem dělala na Očku ty rozhovory s těma hostama, tak přece jenom já si vážím toho času nebo těch lidí, že vůbec přišli. A takže chci o nich vědět úplně jako všechno, abych nebyla nachytaná, abych třeba jako věděla, kam vlastně můžu skočit. A hlavně je to potom o té improvizaci, protože když už jako máš načteno, tak už nepotřebuješ přemýšlet a honem listovat v těch otázkách, protože už to všechno nějak jako víš a naskakuje ti to podle toho, jak ten člověk mluví. Je třeba nějaký host, který se ti vryl do paměti? Já se vždycky říkám, že když už ten člověk přijde na rozhovor, to se ti stane třeba taky, když to budeš dělat.
ten člověk přijde na rozhovor a teďka si a priori řekne, že bude v nějaké póze. Druhý model je ten, kdy ti lidi třeba udělají takové to... Tak začni a dělej, nice. Jo? A odpovídají ti ano, ne, možná, nevím. Tak to potom postrádá smysl vlastně jakýkoliv rozhovor. A já potom vždycky, já už jsem natolik drzá, že potom říkám, proč jste sem přišli? A říkám to na kameru, protože mě to vlastně tahle póza nezajímá. Takže pro mě je důležité, jako jestli ten člověk má co říct, tak asi proto tam je. A jestli nechce o tom mluvit, tak ať řekne, nechci o tom mluvit a pak se můžeme posunout dál. Ale když jako jede 5 minut v kuse, ano, ne, ano, ne, ano, ne, tak už mě to nebaví. Tak takové hosty... A stalo se ti třeba, že jsi měla hosta, který fakt nemluvil? Jakože co jsi dělala? Jak jsi z něj informace tahala? Pořád jsem pokládala další a další otázky. A jako tam je hlavní věc, kterou musíš udělat, pokládat otázky, které jsou takzvaně neuzavřené. Které nejsou na ano, ne. Ale někdy jako i z toho se ty lidi dokážou tak nějakým způsobem vylhat, nebo ti odpoví nějak. A už se ti stalo, že otázky došly, že už jsi nevěděla vůbec, na co se zeptat? Spíš se mně stalo, že jsem vyhodila hosty z vysílání a potom u jednoho velmi nudného hosta jsem pustila 2x za sebou ty nejdelší videoklipy od Michaela Jacksona. A tím jsem se zabila vlastně 2x 7 nebo 8 minut a dojela jsem to v klipech. Proč jsi ty hosty vyhodila? A odkud? Vyhodila jsem jedny hosty z Očka a to bylo z toho důvodu, že právě měli nějakou tu pózičku a ještě byli při opilí. Když třeba máte tu tečku páteční noci nebo dobrý ráno, který jedou live, tak bojíš se... Nemůžu dovolit samozřejmě. Se chci spíš zeptat, jestli se jako bojíš, co tam ty lidi udělají, protože to už se jako nevrátí, že jo? To jede živě. Ne, a já jako... to mám ráda. Já vlastně nemám ráda přetáčené pořady, abych se pravdu přiznala, protože co je řečeno, to je řečeno. I když to skopeš ty, i když to skope ten host, je to úplně jedno a je to prostě takové to kouzlo toho okamžiku a já to mám ráda, to je něco jak ta mandala, jak ji rozfoukáš prostě s tím pískem a už to není. Takže to vlastně adrenalinka před ráda, každým natáčením, jestli jak to dopadne vůbec. No, adrenalin a pomíjivost, ideální. Prostě se to jako odvysílá, už to není, už to neexistuje. Jak vypadá tvoje ideální dobré ráno, když nemoderuješ? Určitě brzo ráno, vidím to svítání. První, co je, otevírám vždycky dveře od balkónu. Tam si dávám nějaký jako čaj, protože miluju čaje. A asi, jasně, s nějakou milou osobou vedle, tak to je naprostý ideál. A ideální tečka páteční noci, když nemoderuješ? Jo, tak to nevím. No asi zase jako s někým jako třeba dát se jako večeři, spíš tak jakože v klidu. Žádná party nebo tak? Vůbec. Já nejsem party girl. Já prostě nechodím na žádné akce skoro vůbec a možná kdyby byl nějaký fakt super dobrý koncert, tak bych si zašla určitě. Tak jo, to byla krásná tečka za naším rozhovorem. Já ti moc krát děkuji, že jsi přišla do našeho pořadu. A tobě samozřejmě přeju hodně úspěchu, ať ti to jde. Tak já ti taky děkuju. A s vámi u příští Marča Gabáne Show. Čau.